Strana 41, cvičení 3b. Tak, přečteme si zadání. Narysujte přímku P a vyznačte bod B. Bod B neleží na přímce P. Pomocí kružítka sestrojte přímku D, která prochází bodem B tak, aby platilo. Přímka D je kolmák přímce P. Vždy začínáme náčrtkem, který nám ukáže, co se po nás chce. Takže narysujte přímku P bod B neleží na té přímce a nyní přímka D musí procházet bodem B, ale pozor, musí platit ještě to, že má být kolma. Takže takhle procházet a ještě kolma. No, tak to jsem zvědav. Konstrukce. Ale my to dáme. Tak, tady si to trošku posunu, abych měl více místa na rýsování. Tak, tady třeba. Začneme přímkou P. Tak a já jsem tady ještě zapomněl pojmenovat tak, aby to bylo úplné. Tak a ten bod B někde mimo přímku P. Tak jak to teďka narysuji? Já musím získat dva body, které jsou stejně vzdálený od bodu B a leží na té přímce. Takže ty získám, když z bodu B bude střet, narysuji kružnici, tak dejme tomu, ještě to můžu dělat větší, která, nebo aspoň část té kružnice, která, tak, protíná, takže kružnici nazvu třeba B. Tady. Kružnice B. A vznikly nám tady dva průsečíky. Průsečík nazvu jako bod A a tady bod B už máme, takže C. No a teďka vlastně hledáme střed anebo i jedním stejným způsobem přímku, která bude kolmá k přímce P. Tak to se dělá tím způsobem, že se narýsují dvě kružnice, které budou mít stejný poloměr. Tak jedna kružnice A, protože jsem ji měl se středem A a kružnice C. Tak přesně do středu. Tak kružnice C. No a průsečíky těchto dvou kružnic, které mají středy v těch krajních bodech, úsečky AC a poloměry těch kružnic jsou větší než je polovina úsečky AC, vidíte hodně, větší než polovina, nám tady vytvořili dva průsečíky. Průsečík A a průsečík L. Tak a já si vezmu zpátky pravítko a ty dva průsečíky propojím tak. No a vidíte, pokud budu rýsovat úplně přesně, tak budu rýsovat i přes bod B, čili já jsem splnil první podmínku, že ta přímka D prochází bodem B a teďka zde by měl být pravý úhel. Tak, na to si vezmu trojuhelník s ryskou a přesvědčím se, jak jsem rýsoval. No, dobrý. Malinko ještě zpátky. Blíž, ale dobrý. Je to pravý úhel. Tak, zápis. Co se nám podařilo? Podařilo se nám narýsovat bod B který leží na přímce D. A také se nám podařilo narýsovat tu přímku D, která je kolmá s přímkou P. Tohle už je náročnější rýsování. Přeju vám, aby se vám to třeba i na napoprvé povedlo.